Ano, já vím, že poslední dobou se naše podnikání nějak neposunulo. Nikomu to nedávám za vinu, jasný? Nikoho nebudu jmenovat. Moxie. Takže má někdo z vás hodnotný nápad, který by nám pomohl firmu zase opět rozjet? Co třeba autovičku? Jsme v pekle, milí. Nikoho tu nezajímají čistá auta. A co třeba billboard? Billboard si nemůžeme dovolit, pane. Jako vždy pomáháš, Moxie. Jsem tak rád, že se s námi. Co pak jsme zapomněli, jaké služby poskytujeme? To byly dobré časy. Teda nemusíte připomínat, potom co jste všechny prachy vyhodil za reklamu s tak otravnou znělku, hlavně když jste zaplatil za jí od vysílání na kanále, na který se nikdo nedívá. No dovol. Co je špatného na chytlavé superznělce? Je to skvělé zábavné rozptýlení, když lidi melou zase sračky. Lidé milují muziku, šéfe. Přesně, milí. A svým způsobem taky děláme do muzikálu. Chceš snad zničit mé sny muzikálu jako můj otec? Pane. To jediný, co pořád vidím před očima, je jeho zasraná huba, která ničí mé sny o tom, že bych jednou mohl být sám sebou. Vážně mu chceš zničit jeho sny, Moxie? Já. Co? A to jsem si myslela, že tě znám? Jak můžeš potom, co jsem s tebe udělal zaměstnance měsíce? Dobře, pane. Omlouvám se, ale znělka se s muzikálem nedá srovnat. Nikdo tady nemá rád znělky. Mně se líbí. Ne, nesouhlasím, to je přede mnou. Ahoj, já jsem Blitz, se nevyslovuje a jsem zakladatelem IMP. Jste kus sraček, který přistál tady v pekle, nebo nevinná dušička, se kterou někdo vyjebal. Potom, co jsem radostně zabil svou ženu, za to, že mě podváděla s poslíčkem, si můžete představit moji reakci po tom, co mě v Ohiu popravili. Rád bych do rukou dostal toho zasranýho hajzla, co mě viděl schovávat to tělo. Naštěstí pro vás, díky vám sponzorům, máme přístup do lidského světa. Můžeme vám pomoct dokončit vaši práci s doděláním kohokoliv, kdo s vámi vyjebal, když jste byli ještě naživu. When you want somebody gone and you don't want to wait too long, call the immediate murder professionals. Hand grenade or cyanide will make it look like suicide. The immediate murder professionals. We do our job so well because we come straight up from hell. We'll kill your husband or your wife, we'll even let you keep the knife. We're the immediate murder professionals. Doktore, ono to neodpovídá. A vodu i hned. Nic to s ním neudělalo. Sakra, nesmím ztratit dalšího. Impuls! To mě poser, ono to vážně fungovalo. No, pacient je ve stabilním stavu. Jen bude potřebovat operaci, takže který z vás je jeho pojištěnec? A co je kurva pojištěnec? Vražda dětí zdarma! Rád bych uvedl do záznamu, že ten incident byla Lunina chyba. Dispečer by měl totiž dávat přesné info od síly, velmi jednoduché. Jdi se vojebat, Moxie. Ty jdi! Dělej svoji práci! Nebudeme Lunu obviňovat svých průšvihů, jo? Ona za nic nemůže. Děláte si srandu, pane, je hrozná. Halo, IMP. Krásný den adopcí, Luny. Mám pro tebe dáreček. Je to lék na syfilis? Tak já ho nechci! Promiň, jsou to pavouci. Do prdele práce. Promiň, ale ty jsi mi právě poslal leták o hovnutí? Ne? Proč by mi to ale někdo posílal? No tak, ty víš proč. Ať už je ten avokádový salát kohokoliv, beru si ho, neboť právě teď mám tu největší kocovinu. Ty piješ v pracovní době? Mám kocovinu od rána, ty blbko. To byl můj salát. Víte co? Tuhle předváděčku teď opravdu nedávám. Musím upustit nějakou tu páru. Blici, na drátě je nějaký bohatý sráč, co s tebou chce urgentně mluvit. A zní nějak úchylně. Ale no tak, bylo to jen jedno. Kdybych se s tím bohatým čurákem nevyspal, neměli bychom přístup do lidského světa. Vy, co? Tu knihu mám, tu kurevsky těžkou knihu mám. Kurva! Sorry, že jsem ti vojel manžela.
Blici! Já tě kurva zdravím, co pro tebe můžu udělat z toho asi? Na Zemi jeden kandidát do politiky, který způsobí mým partnerům velké problémy. Co je přesvědčit, že globální oteplování existuje? A existuje? No ano, ale víc lidí umře, když se s tím nic neudělá. A tady je to tak osamělé. To mě Když jsem osamělý, tak začnu být hladový. kurva. A když jsem hladový, chci lízat ten uvnitř mé a lízat tvou krásnou až ti stříkne víc a víc a ty budeš ček jako malej skurvený a budeš mě hezky do konce mýho skurvenýho života. Ještě. Sněz to. A pamatuješ na ten most u dálnice? Jo. Vyser se z něj. Hele, to hlavní je, že Lunda je důležitý člen naší rodiny a my se členů rodiny nezbavujeme. Pane, ale my nejsme rodina, vy jste šéf a my jsme zaměstnanci. Chováte se k ní jako k slabému děcku, je spíš jako homelessák závislý na drogách, ze kterého jste si udělal sekretářku. To je od tebe hnusné, Moxie. Bez jako homelessáku bych si ani nemohl užívat ani půlku té radosti, co ze života mám. A když už probíráme téma rodina, můžete mě a Milí přestazovat mimo práci? Ale zlatíčko, zase tak hrozný to není. Počkat, co? Láska, podáš mi prosím tě máslo? Jasně, zlatíčko. Varování, máslo se rozteklo. Čemu se směješ, zlato? Velmi pohodlná lednice. Co děláte v naší lednici? O čem pak se ti zdálo? Zrovna se mi zdálo, že někdo zabil mé rodiče. A teď bych se k tomu rád vrátil. Ze všech vykřiků jen vybral jsem si jeden, mou milý. Jako vážně nás teď právě natáčíte? Prostě s tím přestaňte. Nevím, co proti tomu máš. Je snad něco, co bych neměl vidět? Ne? Máš takhle malého? Pane, co to teď říkáte a jak se chováte je naprosto nepřístupné. Klidu, lásko, budeš mít zase jeden ze svých záchvatů. Já jsem v klidu! Šš, tak. Podívej, když já ti neposuzuju podle těch svých čuňaček, co děláš doma, ty bys mohl přestat posuzovat mě. Ale já vás budu posuzovat, pane. A dost. Ale Moxie, on je náš šéf. Ne, milý v pohodě, tvůj manžel je, počkej, jak to říct, abych ho neurazil, retardovaný. Pomáhá vám tohoto uražení ke zlepšování vašeho smutného, ubohého života? Popravdě, jo. Jediný důvod, proč máš manželku, je, že si pod pantoflách. Ne, není ty krávo? Nemluv takhle s mojí sekretářkou, je citlivá. Ano, to jsem. Vy všichni jste ban na kreténu. Zmlkni, děcko, buď rádo, že jsi tím svědkem. Ach, tahle firma je ale odpad. Dobře, vraťme se povídání o mém obleku. Nikdo nemluvil o tvém obleku. Zkusil jsem to vylepšit tou kulečkou, co říkáte, dobrý, Byla doslova pekla přestírat koma, abyste mě vy skurvenci nezabili. Ale teď to chci umřít. Ty jsi namyšlený klaun. A já jsem děcka. My máme mít klauny rády, dokonce i ty děsivé. To nebylo hezké. Kdybych já slyšel připomínky od bezpátečního hovna, jako seš ty, zeptal bych se. Mluvíš s mým manželem z Pratku? To, že je tvůj manžel. Zkoušel jsem o tobě přemýšlet, ale nečekal jsem, že toho bude tak málo. A ty? Co? Co je se mnou? Nic. Se psy nemluvím. Mám radši kočky. Víš, kluku, jsi fakt velký sráč. Jo, to jo. Skurvenec malý. No to mě poser. Právě jsem dostala zprávu od našeho klienta. Přece jen byl ten správný cíl. Kdo? On? Já? Jop. To po nás vážně chtějí, abychom zabili dítě. Přesně to se tu píše. U satana, zdá se, že Bůh existuje. Víte lidi, s touhle společností se všem chtějí dokázat to, že zvládneme udělat to, co každý, jako zabíjení lidí. Takže jako společnost AMP slíbím, že vaší práci dokončíme. Pokud ne, peníze vám nevrátíme a už je nikdy neuvidíte. A klidně si na to pište špatnou recenzi. Ale my na to budeme srát, protože jsme v pekle a tady na to serou všichni. Víte lidi, i když ten malý sráč byl náš cíl, pořád to bylo malé dítě. A bylo by dobré se s ním rozloučit v klidu a důstojně. Prosím, jestli je někdo z vás viděl mého synka, prosím kontaktujte nás. Není zač!